Já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude trošku něco jiného. Rozhodla jsem se, že natočím takový přehled, co jsem přečetla tento rok. Jak se mi to líbilo. Nebudu nějak zvlášť říkat, o čem knížka byla, ale řeknu jenom, jaký jsem z ní já měla dojem, jestli se mi líbila nebo nelíbila. Případně proč. A pomůžu si papírem. A začnu lednem. V lednu jsem já přečetla 23 knížek a převážná většina byla dobrých. Je pravda, že velice málo jich tady budu mít v fyzické podobě, protože buď jsou půjčené, nebo jsem je já měla půjčené, a nebo jsem je prodala, takže všechny nemám. Ale začnu těmi, které se mi líbily. Úplně nejvíc se mi v lednu líbila knížka Na loučení nebyl čas. Tato knížka se četla jedním dechem. Úžasně napínavá, nepředvídatelná, akční. Věřím, že to bude u mě asi určitě mezi 10 nej za celý tento rok. Myslím si, že je docela hodně lidí už ji četlo. Je to, mohla bych říct tak trošinku, že prostě 14-letá Cynthia se, myslím, že se jmenuje Cynthia, se prostě jednoho dne probudí a je najednou sama. Ztratí se její maminka, tatínek, bratr. A po spoustě roku, až je dospělá, začne pátrat, co se vlastně stalo, jak se to mohlo stát. Ale i knížka je super napínavá, no. Jako opravdu nemůžu ani nic prozradit, ale tuto knížku můžu doporučit, jakože super. V lednu nejlepší. Další knížka byla Žena v kleci od Adlera Olsena. Ta bych řekla, že z té série Oddělení Q je první a řekla bych, že nejlepší. Takže už jsem jich přečetla, myslím, 4 z té série, ale Žena v kleci je pořád nejlepší. Další knížka od Rachel Abbottové Nezvěstná. Od této autorky se mně líbí. Všechny knížky jsou taky hodně akční a napínavé a tato teda taky stála za to taky. Velice dobrá. Další tady mám od Joy Fieldingové Zmizení Samanthy Shipleyové. Nevím přesně, jak se to čte. Já mám Joy Fieldingovou hodně ráda a tato knížka patří k lepším od ní, nejsou všechny stejně dobré, ale mně se tato knížka Zmizení velice líbila, Zmizení Samanthy. Další knížku mám, knížku V mlze. Je to knížka, která se nelíbila úplně každému, bylo na ní hodně různorodých ohlasů, ale mně přišla hodně dobře napsaná, je to psychotriller a mně se teda hodně moc líbila. Potom jsem přečetla Sůl moře od Ruty Sepetyové a to už taky četl kdekdo. Víme, že je to o největší tragédii, větší než Titanic. Je to úžasná knížka, velice dobře napsaná knížka z konce druhé světové války. Vzala mě hodně za srdce, lehko se čte na to, jaké je to vážné téma. Od Harlana Colbena mám dále Smrt v zádech, tak od něho se asi nedá splést, on píše všechny knížky dobře. Potom jsem přečetla knížku Nikam od českého autora Dalibora Váchy. Byla to postapokalyptická kniha, odehrávající se v Českých Budějovicích, hodně drsná. Takový survival, jak říká Jirenka z Knihánkova. Jestli ji nečetla, doporučuji, je to hodně drsná postapokalyptická knížka.
Dále jsem přečetla Ledové srdce od Tommy Hoag. Taky se mi líbila. Na ní byla jediná nevýhoda, byla velice malými písmenky napsaná, takže by bylo lepší si ji přečíst ve čtečce. To mě dalo docela práci, ale jinak jako velice napínavá detektivka, dobrá. Další tady mám tři přání. Tato knížka je prvotina autorky. Spousta lidí se na databázi knih se mnou hádalo, že to není prvotina, ale ona u nás nevyšla jako první. U nás vyšla, nevím, jako čtvrtá, možná třetí, nevím, ale ve skutečnosti autorka ji napsala jako první. Mně se moc líbila, až se u ní zasmála, pěkně napsaná, svížně, je to teda spíše pro ženy samozřejmě. Není to detektivka ani thriller, nic takového, je to pěkné, není to žádná velká romantika, je to takové čtení pro ženy, ale velice pěkné, mně se to líbilo. A dále jsem se znovu vrátila k třetímu díli od Jelní Kve, ne, to je druhý díl, Zabijáci. Taky to bylo dobré, ženě v kleci. Jo, nebylo to špatné vůbec, dalo se to dobře číst, bylo to napínavé, už trochu drastické, a tak, jak on to umí napsat. Nebyla to žádná nuda, bylo to dobré. A poslední, mezi nejlepší, bych zařadila Prvorozená od Nory Roberts, taky tady nemám. Není to, podle obálky to vypadalo na romantickou knížku, není to zase tak romantická, je to taky taková knížka, která tam pracuje se ztrátou dítěte a určitým nalezením, něco jak Zmizení Samanty, ale i trochu jinak, řekla bych, že daleko věrohodněji to tady popsané, takové to setkání ztracené dcery. Tato knížka byla, já od Nory Roberts nečtu, nebo to je snad jediná, kterou jsem zatím přečetla a líbila se mi hodně. Tak, teď těchto knížek tady mám knížky, které bych zařadila do průměr. A už to vezmu tak jako by rychle. Celá v bílém od Clarkové. Nebyla to špatná knížka, dobře se to četlo, ale žádná bomba. Potom Moje všechno. To byl takový taky pro ženy příběh, úplně to obyčejný ze života, až tak jako dobře se to četlo, ale žádná bomba. Bude to dobrý rok, takové vtipné čtení o ženách. Maminka neříká pravdu, je to od autora Vášky, která Váška se mě velice moc líbila. Těšila jsem se na tady tuto knihu moc. A nevím, Vášky zdaleka sáhla, nebyla špatná, ale řekla bych, že hodně překombinovaná. Nevím, už asi když to porovná, člověk má nějaké porovnání, tak nedosáhla kvality nebo takového toho wow efektu jako u Vášky. Vdova od této autorky. Vdovy, já jsem si ty autory teď nepoznačila, takže to bude teď tak v popisku. Teď vyšla nová kniha Dítě, která je hodně se líbí. Já jsem ji zatím nečetla. Vdova byla zajímavý psychotriller, ale mezi bomba psychotriller bych to nezařadila. Dalo se to ale dobře číst, nebylo to vůbec špatné. Potom Grejová hora od Grishama, John Grisham. Já tohoto autora čtu od něho všechno, hlavně teda z advokátního prostředí. Takže samozřejmě Grejová hora musela být taky u mě. Já sbírám jeho knížky, takže zařadila jsem ji do průměru. Ale myslím si totiž, že je to těžká knížka a že úplně každého nenatchne, každému se nebude líbit. Protože hodně se tam řeší doly a těžba prostě v horách a ničení přírody.
Takže není to taková typická knížka ze soudní síni, ale spíš jsou to takové drobné advokátní věci. Ale mně se líbila, ale tady jsem ji nezařadila jsem ji do těch knížek, ale do průměru. A potom poslední jsem bych zařadila knížku Před pádem. Byla to knížka o katastrofě letadla, o tom, jak zachránil kdo a jak se s tím potom vyvíjela do budoucna. Tato knížka byla hodně psychologická, nejenom žádný psychotriller nebo tak, ale psychologická. Těžší na čtení, hodně na přemýšlení, takže já jsem vlastně do těch nejlepších knížek přečetla takové ty knížky, zařadila takové knížky, které se čtou jedním dechem. Když to tady ty těžší knížky, které nebyly až tak super čtivé nebo boom efekt, takže ty jsem dala do průměru. A ty tady mám knížky, které se mně nelíbily vůbec, což teda já nerada vůbec označí knížky, že se mně nelíbily vůbec nerada, protože zaprvé se jiným lidem třeba líbí, ale já teda za leden se mě nebavily knížky jako Hra o holčičku. Ta knížka byla velice pro mě nepochopitelná, jako bylo to takové, byla spíš jako pár dvojici, kde žena byla taková, že se nechala si všechno líbit a až moc. Prostě já se s tím nestotožním, takže vůbec se mě to nelíbilo. I když na zamyšlení tam to bylo, ale knížka nebyla ani dobře uzavřená, byla takový otevřený konec, takže nic, takže bych doporučovala to ne. Potom Černouké Zuzany, která se líbila všem, jo, jak nečetla jsem na ní skoro žádnou negativní recenzi, mně se nelíbila vůbec, mně připadala, že o ničem. Mně nepřipadala prostě, mně ten děj nepřipadal, že by se vyvíjel, nebo že bych čekala jsem pořád něco a mně přišlo, že to bylo omílání pořád dokola jednoho a toho samého. Naprosto nic jsem na této knižce neviděla a jenom jsem se donutila ji dočíst. Měla nádhernou obálku, to je jediné pozitivní a tu jsem prodala hned, ne, to vůbec mě se mě nelíbilo. Potom jsem četla knížku Nezvěstná Iris, je to jiná knížka, jako ten název, zrovna jsem tento měsíc měla dvě nezvěstné. Tak tato knížka byla nezvěstná, ona se odehrávala na francouzském venkově a je to dávno leden, ale ona byla taková hodně rozvláčná, neměla nějaký šmrnc. Taková celkem nudná, hodně tam bylo postav, musel se hodně myslet na to, kde, kdo, co zrovna, jo. Byly tam různé indicie, vlastně dalo by se říct, že hlavní hrdinka si pohrávala s ostatními. No pro mě zase tak nezaujala, přečetla jsem ji samozřejmě celou, ale víceméně mě jako byla taková. Možná trochu na styl Agáty Christie, to není přímo můj styl. Takže to, ale mohla by se jinak líbit, ale mně přišla hodně pomalá. No a Jen jeden den, ten se líbil taky kde komu, na to já asi už nemám věk. To se mně nelíbilo, no. Mně takové moc zamilované, takové hrátky mezi dvěmi partnery. Ne, už neříkají, nebo ne, už asi, ale já prostě jsem někde jinde a asi jsem vždycky byla, to já jestli na povaze člověka. Takže to by bylo zhrnutí za leden. Řeknu vám, že mě to dalo docela dost práce a ty fotky naskládat, vzpomnět si aspoň trochu, o čem knížky byly. Naprosto to natáčím teďka z placu, vůbec jsem se nedívala do nějakých třeba na databázi knih, na anotace nebo tak. Prostě jenom to, co mě zůstalo prostě z těch knížek, jako určitě bych si z těch, co jsem jmenovala, jakože nejlepší Čech, bylo hodně, jo, tak bych si
přečetla některé určitě ráda znovu, proto je mám. A právě mám tady ty A+, teda některé jsou půjčené. A ty to já si nechám, jo? Protože ráda je půjčím kamarádkám, a nebo už je měli jej půjčené. A já si myslím, že některou si určitě ráda se k ní vrátím. Takže v lednu jsem měla hodně dobrých knížek. Tak ono z těch 23 to byla velká většina. No. Takže já moc děkuji za pozornost. Nevím, jestli se vám tady takovýto formát videa bude líbit. Uvidíme, jestli mi napíšete pod videa, tak udělám únor a postupně všechny měsíce, ale pokud to nebude mít dohlas, tak se s tím zdržovat nějak nebudu. Nechám to na vás. Takže já se loučím a čtěte. Naschledanou.